Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o schvalování státního rozpočtu na rok 2025 dále o dvou mimořádných schůzích poslanecké sněmovny ke zmrazení platu a k odvolání předsedkyně Markety Pekarové Adamové, dále to bude o problémech, ba dokonce průšvizích Pirátů v Praze, také o světa o takzvané prodloužené záruce a u dvojího metru to bude o milosti amerického prezidenta Joea Bidena ve vztahu ke svému synovi. Jdeme na to. Začnu státním rozpočtem a jeho schvalováním ve třetím čtení v poslanecké sněmovně. Takže pár údajů a pak můj krátký komentář. Jinak projev si můžete najít na mém YouTube kanále. Pozměňovacích návodů se sešlo dohromady 103. Schodek státního rozpočtu je 241 miliard. V době, kdy já točím tento díl, tak ještě nevím, jestli prezident Petr Pavel ten státní rozpočet podepíše, či ho vetuje a bude ho vracet zpátky do sněmovny dle poradců pana prezidenta, aby se tak stát mělo. Samotný ten, ten státní rozpočet je za mě nepoctivý, nepravdivý, neuvěřitelný. Když mu pár příkladů, ale to není všechno. Emisní povolenky, ten výnos toho je nafouknout o 10 miliard. Obnovitelné zdroje, tam chybí nějakých 20-23 miliard korun. A je to spojeno s tím, že je potřeba změnit energetický zákon, který teprve v té poslanecké sněmovně běží za prvé a za druhé. Tam vůbec není jasné, jestli ten pozměňovací návrh, který vlastně umožní mít tam tu úsporu těch 20 miliard, jestli projde, protože v hospodářském výboru neprošel. Platy nepedagogických pracovníků chce stát hodit na kraje, jako na zřizovatele. A zase je potřeba změnit zákon. Suma sumárum, protože jsem to vysvětloval opakovaně v televizi, všude, jak říkám, můžete najít ten můj projev tady, tak připomenu, že to kritizovala dokonce Národní rozpočtová rada, NERV, ekonomové, a to jsou všechno lidé, kteří mají spíše blíž k vládě než k nám, prezident poradci prezidenta. Dokonce Miroslav Kalusek ten řekl doslova, že to je lživý rozpočet. Tady jsem něco našel, co nám trochu uzrálo. Národní ekonomická rada vlády, ten nerv. <kým> byl to bankrot, ale díky spolukoalici už je to jen bankrůtek státu. Díky. A tam je vlastně print screen toho, jak spolu vlastně si dělalo reklamu, jak to zlepší bankrot státu v přímém přenose, vlastně jaký byl schodek, Rozpočtu té předchozí vlády. To vidíte. Pokud jde o proceduru, tak já jsem to kritizoval od začátku z hlediska netransparentnosti. Ten rozpočet byl takový tajúplný. To, co jsme vždycky byli zvyklí, že ministři chodí za ministrem financí a říkají, na co potřebují ty peníze, kde jsou ty priority a tlačí, aby dostali co nejvíc, a on to osekává, tak to nebylo, nebo respektive to bylo, ale za zavřenými dveřmi přidanou hodnotou, jak já říkám, a benefitem, nebo jak oni říkají, mělo být, že to pak bude v mašličkách úplně perfektní. Výsledek je ten, který tady vidíte, že to v mašličkách není. To znamená, že to utajení nemělo tu přidanou hodnotu v tom zlepšeném státním rozpočtu. Pokud je o proceduru eh, debaty ve sněmovně, tak tady mám pro vás jednu fotku. Já jsem byl shodou náhod přihlášen do té debaty v rámci třetího čtení hned jako první. Jako první poslanec bylo nás tam přilášeno 12. O obstrukci nemohla být vůbec řeč. Když se podíváte na počet rezortů, počet ministrů, tak ten je 17. Tak by mělo být minimálně 17 opozičních politiků, kteří by se každý pověnoval tomu rezortu. Bylo nás přilášeno 12, přesto, a já byl první, to znamená, netrvalo to nějakou extrémní dobu, ale standardní. Přesto tam vlastně seděl jenom jediný ministr kultury, Martin Baxa, a i ten, když si šel odskočit, tak to muselo být přerošeno na tři minuty, protože není možné jednat o zákonu bez přítomnosti aspoň jednoho ministra. Takže nejdůležitější zákon roku, státní rozpočet na rok 2025, a v sále přítomen minister kultury, který když odešel, tak byla pauza. Ta fotka je, jak tady vidíte, Právě z té pauzy. Pokud jde o to, že my nic nenavrhujeme nebo něco takového, jak jsem řekl, bylo 103 pozměňovacích návrhů, drtivá většina od opozice, některé dokonce od koalice. Z opozice prošel jediný, a to je můj pozměňovací návrh, který o 15 milionů zvýšil peníze pro spotřebitelské organizace v rámci MPO. Tady jsem našel nějaký článek, který k tomu vyšel na hospodářských novinách, stát téměř trojnásobný dotace D-testu a podobným. Podle ministerstva průmyslu to může rozhýbat hromadné žaloby. Já budu za to rád, ale v této chvíli to zatím eh, možné není. Protože vy tam musíte mít ty dotační programy na to vypsané. Zatím jsou ty dotační programy vypsané na, na, ty, na to poradenství v rámci těch spotřebitelských organizací, až se ty peníze vyčerpají a díky tomu, že tam bude o 15 milionů více, tak je možné e, vypsat nový dotační program, kam se třeba ta hromadná žaloba dá dát. Ale ta v, té chvíli, v této chvíli tam není, takže ty peníze se na to použít nedají. Ale zaplať pánbu, že aspoň jeden e, takový e, návrh opozice prošel, jak říkám, schodou náhod ten můj. Tak, pak máme tady, jdeme volně dál, jsme stále v Poslanecké sněmovně, mimořádná schůze, k zmrazení platu. Proč? No, protože ústavní soud rozhodl v květnu o tom, že by se to zmrazení platu nemělo týkat soudců a státních zástupců. Vláda měla co udělat? Za prvé reagovat hned, má květen, takzvaný červen, červenec, srpen, ale ona nechtěla, protože bylo před krajskými volbami, takže to nechala a hodila to do sněmovny někdy v listopadu a my to teďka probíráme. V prosinci. To znamená, že to nestihneme. Za prvé, to je, ten čas, to je to časové hledisko. Za druhé, najednou tam ona dala vlastně to, co ten ústavní soud neřešil. I platy politiků. Může se mi to stokrát nelíbit, že se tady soudci vyčleňují ze společnosti a budeme se to zmrazovat jenom my politici, ale prostě je to rozhodnutí ústavního soudu, s kterým můžu nesouhlasit, ale musím ho akceptovat. Takže vláda měla připravit jenom subtilně tu věc, kterou po ní chtěl ústavní soud. To neudělala, proto tady ten návrh na zmrazení platů, aby tady byl nějaký čas na to, jak to dlouhodobě prostě koncepčně řešit. Ne teďka na rychlo, když my to musíme stihnout do konce roku, a už teď je jasné, že do konce roku se to stihnout nedá. Tady máte k tomu článek, nakonec samozřejmě sněmovna mimořádnou schůzi odmítla, takže se ani neotevřela, ani jsme o tom nemohli debatovat. Jo, mluvili přednostní práva, schůze nebyla zahájena. Tady mám pro vás srovnání, to by mohlo být i dvojí metr, e, téma zmrazení platů a pohled současné koalice rok 2021-2024. 2021 přirozený krok, přirozený krok a signál společnosti. Jo, říká v prosinci Petr Fiala. Pokládáme za přirozené, že ve chvíli, kdy ve státní sféře nerostou platy s výjimkou těch, co bojují proti covidu, neprostou ani platy ústavních činitelů. Naproti tomu v roce 2024 ministři považují Babišův návrh zmrazení platů za populismus. To mě baví, že to považují ti, kteří tady hájí, že za čtyři roky budeme mít německé platy. Tak, máme tu další mimořádnou schůzi k odvolání Markety Pekarové. Adamové, o tom se dlouho mluvilo ve sněmovně a i v médiích. My jsme řekli ty, ty důvody jasně, které, k, které nás k tomu vedly. Byly to věcné, jasně zdůvodněné záležitosti. Ta schůze, tady vidíte článek, se nakonec neotevřela. To znamená, zase mluvili jenom přednostní práva, v našem případě jenom Alena. Šilerová jinak, nikdo jiný. Jaká byla reakce koalice? A to mě přijde na tom vlastně to nejdůležitější. To, to, totiž na tomhle se právě ten, ukazuje ten charakter. Dětinská pomsta. Takže kdyby nic, tak vlastně se ukázalo. My navrhneme a jasně podložíme, proč chceme odvolat marketu Pekarovou a Adamovou. A e, opakem nebo e, vlastně reakcí Koaliční většiny je taková dětinská pomsta, to tady vidíte. Následující článek. Koalice. Koaliční poslanci trestají opozici, navrhli odvolání Havlíčka. Návrh na odvolání podal předseda poslaneckého klubu Top 09, Jan Jakob. Podepsalo jej 84 poslanců. To znamená 84 poslanců to tam podepsalo, dali to, je to tam zařazené jako někde v bodě a oni vlastně říkají, když budete zlí na nás, tak my to dáme na program, my to otevřeme. Tak přijde vám tohle normální reakce? Ne, že by tam byl výčet toho, co Karel Havlíček udělal špatně, ale je to opravdu reakce, taková fakt primitivní, povrchní, infantilní pomsta. Vy nám to, my vám to. A my na to máme sílu, takže pozor, když budete zlobiví a budete nás štvát, tak my to někdy otevřeme. Tak ať to otevřou, ať nás potrestají. Já jsem to vždycky nazval, já jsem to nazval opakovaně odveta, ale prý to není odveta, je to jenom reakce. Tak to je vtipný. Tady to máte, říká to přímo Marketa Pekarová Adamová. Kolegové podpisy už spírají, nebereme to jako odvetu, jo, nebo něco takového, ale akce vyvolává reakci akce vyvolává reakci, není odveta. Hm, dobře, fajn. Tak, navenek sice koaliční poslanci drží basu, mimochodem většina klubu stán to nepodepsala, realita však je taková. Je to fakt blbý nápad, vůbec nechápu, kdo to vymyslel. Pro Havlička není jediný důvod. Je to jen politické soupeření, které se nám ale může vymstít. Řekl si jeden Prima News, jeden z vysoce postavených lidoveckých politiků. Tak, zaplat pambu za ty dary, byť to řekl anonymně. Tak a teď se dostáváme k Praze a ke slibovaným malérům Pirátů. První je odměna pro náměstka pražského primátora a předsedu Pirátů Zdeňka Hřiba, ač na to neměl nárok. To je tady, máte článek. Předseda Pirátů Zdeněk Hřib dostával odměny, na které podle zákona neměl nárok. Na účet mu chodili peníze za své působení v představenstvu městské firmy Pražská energetika holding. jo, Pre-holding. Podle Hřiba šlo o chybu účtárny na stranickém fóru. Napsal, že peníze poslal zpět. Nicméně udělal tak asi pět měsíců poté. Takže on pět měsíců to dostával. Já furt nevím, jestli pět měsíců to dostával a po každý ten měsíční plat poslal zpátky. To asi ne. A nebo pět měsíců to dostával. Říkal, že to na to nemá nárok ale furt to dostával a pak to poslal všech pět měsíců na jednou. Otázka je, jestli mu někdo uvěří, že těch pět měsíců buď na to upozorňoval, a oni mu to tam furt jako své hlavě posílali, to také asi není moc pravděpodobné, a nebo že si toho těch pět měsíců nevšiml, nebo tři měsíce, což mi mě přijde čtyři měsíce, to my nevíme, což mi přijde opravdu velmi zvláštní 56 tisíc u politika, to není podnikatel, který by měl 20 příchozích pladeb denně. To ať si každý o tom udělá obrázek sám. Konec konců, on se dostal pod palbou kritiky i z vlastních řád. Tady jedna zmínka, to je mi líto, že se stal obětí této fatální chyby úředníků z účtárny. Člověk se dostane do potíží, ani neví jak. Číslo tvého účtu jim asi prozradil Ondřej Prokop. To, to se dělá z toho srandu, v rámci politického boje. Nebo e, se koukli do skleněné koule, protože ty jsi jim ho neposkytl. Reagoval na hřibovo vysvětlení stranická kolegyně, náměstkyně primátora Jana Komrsková. Vtipné totiž je, že on v té smlouvě vlastně vyplnil číslo bankovního účtu. Ale ten, kdo je uvolněný, on jako náměstek je uvolněný, nemá pobírat odměnu v městských firmách, až už v dozorčí radě nebo v představenstvu. To znamená, tam už byla ta chyba, že vůbec vyplnil číslo bankovního účtu. Vtípky jako přišly záhy, tady mám pro vás jeden z nich, ale bylo jich celá řada. Hříb dostával omelem 50 tisíc měsíčně z městské firmy. No a tam se Zdeněk Polorajk, to bylo v tom díle, pamatujete, s tím hrníčkem, ptá, jak to, že si bral půl roku neoprávněně 50 tisíc měsíčně a Zdeněk Hřib odpovídá, šéfe, účtárna je omelem dala do jiného hrníčku. No jinak Zdeníka Hříba je mi líto, protože on je bezchybný politik evidentně, nebo takhle to aspoň prezentuje a vlastně vždycky za to může někdo jiný. Takže já už jsem objevil, když jsem to udělal suma sumárum, tak za to může opozice, koaliční partner, úředníci na magistrátu, poté management, to bylo třeba v dopravním podniku a teďka nově účtárna. Tady to mám pro vás i z hlediska toho, jak to popisují novináři. Tak tady máte takovou krásnou infografiku. Hřib od Arogance jsou v zastupitelstvu jiní, Že mu někdo vyčítá, včetně mě, že je arrogantní. No, tady hřib to ne já, ředitel Kublka se přiznává k vydírání. Jo? Takže ne on, ale vydíral e, ředitel úřadu. Policie vyšetřuje hříbu v operátor ICT. Bývalý primátor pochybení nepřipouští. Samozřejmě zase za to může někdo jiný. A poslední příklad. Příklad hřib dostával neoprávněně desítky tisíc. Učtárna to dělala blbě, hájil se. Takže učtárna, miliardové firmy, tam jsou amatéři. Tak, tady jsem našel článek, že hřib odměnami porušil zákon, měl je dát hned, říká právník. Šéf Pirátů to samozřejmě zase odmítá. To máte tady. A to je docela zajímavé, protože, protože je opravdu podle právníka tady Petra Suchomela byl porušen zákon, protože on věděl, že jako uvolněný nemá na tu odměnu nárok a má reagovat okamžitě. Když vám přijde na, na účet peníze, na které nemáte právo, musíte hned vrátit. Těžko se dá hájit, že tři měsíce se nekoukáte na svůj účet. Kdyby to bylo pár set korun, tak to ještě nějak odůvodníte. U desítek tisíc to působí nevěrohodně. Tady druhý příklad. Politik, který se vydával za někoho jiného. Tak zase Pirát. Tady máte odkaz na článek v Blesku. Rok se vydával za místo TOP 09 a zneužíval jeho identitu. Takže poradce Jany Komrskové a předseda Pražské buňky Prahy 10 Michal Kočí se vydával za Tomáše Peka. On si udělal jako e-mailovou adresu, a různě posílal vlastně jménem toho místo starosti Tomáše Peka e-maily různě s různými požadavky, dokonce s pozvánkami na narozeniny, e šedesátiny Tomáše Peka. Tam jsem mimochodem byl tak poz taky pozvaný, tak já doufám, že od pravého Tomáše Peka, ne od tohohle z toho falešného. Takže rok to takhle trvalo, e neskutečný. Takže digitalizace, to pirátům nejde, ale vydávat se rok za někoho jiného, to jim jde náramně. Mezi tím ta kauza tady probublávala celý minulý týden, potom Michal Kočí rezignuje, rezignoval na posporace radní Komrskové i na šéfa Buňky, pozastavuje členství u Pirátu. Samozřejmě to udůvodnil vším možným, jenom ne tímhle stím. Tak. A teďka ještě poslední dvě zprávy. Minulý týden byl opravdu nabitý, omlouvám se, ale na se vydávala za hranolku, což, nebo za hranolky, což jako běželo v, v, na sociálních sítích. Co tím chtěla říct? No, ona tím upoutávala pozornost na tu problematiku dohodářů. Totiž v daňovém balíčku tato vláda i přes příslip, že chce e, spružnit pracovní trh a pomoci studentům například nebo pracujícím seniorům, tak to zkomplikovala všem, kteří mají DPP, DPČ z hlediska různých registrací pro, pro, ty firmy, ale i pro ty samotné dohodáře. Všichni, včetně my jako opozice od začátku, ale to oni neslyší, nevidí, jo, tam je, ale všichni odborníci a samozřejmě zástupci podnikatelů říkali, že to je blbost, zase administrativní nesmysl. Navíc po roce se k tomu vláda vrátila bez jakého slova, jakéhokoliv slova omluvy, to dala zpátky, nebo chce to dát zpátky. A proto vlastně se Alena Schillerová takhle převlíkala, upoutala na to téma pozornost, ale základní chyba je obsahu je, že tato vláda zase přijala něco, co nedávalo smysl a teď bere zpátečku a je potřeba na to upoutat pozornost. Poslední téma, minulý týden zase se vracím do sněmovny, schválení zákona o digitalizaci finančního trhu, kryptoměny. Měl jsem k tomu projev, opět ho najdete na mém YouTube kanále. Připomenu časový test, tři roky, když prodáte se ziskem a držíte ten Bitcoin třeba déle než tři roky, neplatíte daň. To podobně, když to prodáte se ziskem samozřejmě, jako u akcí. Hodnotový test 100 000 korun. Za mě také důležitý aspekt právo na bankovní účet. Já už tuhle věc kritizuju čtyři roky, kdy se na mě poprvé obrátili právě podnikatele v této branži, že české banky nebo banky působící ČR vypovídají účty, nechtějí, aby tady podnikatele s kryptoměnami měli své účty, jakkoliv v zahraničí je to úplně běžné, tak to už snad se teďka ne nebude stávat. Já jsem využil toho svého projevu a tady to znovu zopakuju k osvětě, aspoň jedna věta, že to, co my jsme schválili minulý pátek, neznamená zelenou pro. Investování do bitcoinu a kryptoměn pro ty lidi, kteří tomu nerozumí. Je to prostě riziková investice, je to velmi volatilní, teď to jde nahoru, protože to Trump podporuje. Když to Trump si rozmyslí, nebo se s ním něco stane, tak to zase poletí dolů, tak abyste se nerozčilovali. Ne, my tím jenom vytváříme nějaké podmínky, ale nedáváme tím vlastně jako vstupenku pro vás, pro všechny, abyste aniž byste tomu rozuměli, do toho investovali. Jinak na sociálních sítích zase byla debata o tom, kdo za to může, nemůže. Ten, ty dva pozměňovací klíčové návrhy podepsalo pět nebo šest poslanců napříč politickým spektrem, mezi jinými třeba Jiří Havránek z ODS, který to hodně tlačil, ale třeba to právo na ten bankovní účet já tlačím od roku 2020, kdy tam část těch poslanců ani nebyla. Tady k tomu máte článek, který najdete pod videem, z iDnes. Prodloužená záruka. Zajímavý pojistný produkt, tak proto tady o něm hovořím, protože teďka před Vánocema bude spousta různých nákupů a dárků, i drahých dárků, mobilů, notebooků a, a, a podobných, po, podobných věcí, kde je ze zákona dvouletá záruka. A e, Těm zákazníkům se bude nabízet takzvaná prodloužená záruka. Jakože nad rámec těch dvou let. Ale pozor, prodloužená záruka rovná se pojistný produkt. To není jednak jedný. Jo? To, co máte, na co máte právo v rámci těch dvou let, to znamená, že ten, úplně ten první rok se vždycky počítá, že ta vada byla už v době nákupu a je na tom prodávajícím dokázat, že ne, e, tak e, a při té reklamaci toho vadného zboží můžete požadovat opravu, výměnu, kus za kus a tak dále a tak dále, přiměřenou slevu. Tak u toho pojistného produktu byt se jmenuje prodloužená záruka, takže to vypadá jako, že to je zákonná záruka, prodloužená záruka, tak tam záleží na tom, jaké jsou podmínky toho pojištění. Takže já jakoby na tohle upozorňuju dlouhodobě, abyste si to přečetli a i přesto, že to má v sobě to slovo záruka, tak se na to díval jako na pojistný produkt, který má nějaká, má nějaká pravidla. Takže to je první poznámka taková. A zase tady najdete pod videem tiskovou zprávu D-testu, kde je to přesně popsáno. Jo? Takže pozor, prodloužená záruka. Druhou věc, kterou jsem si tady pro vás připravil, jak funguje ten marketing. Tady máte vedle mě vyskočí fotka. Máte dva výrobky, jeden je 300 ml, druhý je 275 ml. I přesto ta velikost obou je stejná, navíc u těch 275 ml, kde je to teda o 25 ml méně, tak má napsaný, že tam je ještě plus 25 ml extra navíc. A, a vidíte, jak to prodává, takže vy tam toho máte méně, ještě je tam napsané, že tam vlastně toho je jakoby prémiově více, že to je asi nějaká dočasná Reklamní akce, ale když to pak porovnáte s tím jiným výrobkem, který jste si koupili někdy dříve, tak zjistíte, že vlastně tam prapůvodně bylo, bylo toho množství více. Jo? Ale samozřejmě na první pohled láká to, kde máte na tom obalu napsané, že tam je něco extra, 25%, tamhle, 25, tady v tom, v tom případě 25 ml. Takže pozor na tyhle ty věci, těm různým slevám jsem se já věnoval minule. Politická hyperkorektnost a odklon firem od Vogue Activit. Takže mám tady pro vás další firmu, navazuju na předchozí díly, tentokrát Walmart. Tady máte k tomu článek. Walmart končí s diverzitou. Aktivista pohrozil americkému řetězci bojkotem. No, on se hrozně bojí. Walmart je zatím nejvýznamnější společnosti, ustupující od slibů týkající se rozmanitosti. V pondělí potvrdil, že přestane v oficiální komunikaci používat termín DEI, -E, Diversita, Equity and Inclusion, Inclusion. Omezí také školení zaměstnanců o rasové rovnosti, přestane se zúčastnit významných akcí skupiny na podporu LGBTQ a přehodnotí svou podporu Prideu. A dalších aktivit píše agentura Bloomberg. Tady máte k tomu celý článek a reakce různých aktivistů. Já jsem rád, že ty firmy se budou věnovat tomu, pro co jsou. Oni něco prodávají, poskytují nějaké služby, prodávají výrobky a podobně. Můžou se samozřejmě věnovat nějakým aktivitám, ale tady už to bylo opravdu často na sílu a já mám pocit, že oni začali ztrácet ztrácet e, podporu od, od zákazníků, proto se přirozeně e, rozhodli od toho ústoupit. Na to zásadě navazuje druhá zpráva e, v této rubrice, e, která je, že když se vymezujete vůči politické hyperkorektnosti, jako to dělala autorka Harry Pottera Rowlingová, tak se dostanete e, tak se dostanete do takového soukolí, kde vám ti, kteří sami vyžadují toleranci k jinakosti, tak sami oni nemají toleranci k jinému názoru a neváhají vyhrožovat, vydírat a podobně. A novináři, který jim jdou na ruku, takže firmy už od toho ustupují, novináři stále ne, tak to bagatelizují. Tady je článek z Echo 24, kde si na to Rollingová stěžuje, že. New York Times bagatelizovala násilné hrozby, kterým čelí kvůli svým veřejným postojům proti transgender ideologii. Ona tam, ona tam popisovala útoky na svoji rodinu. Moje nejstarší dcera byla cílem prominentního transaktivisty, který se pokusil zveřejnit její osobní údaje a nakonec zveřejnil údaje někoho jiného. Byly mi poslány tisíce výhrůžek vraždou i znásilněním. Transžena zveřejnila adresu mého domova společně s návodem na výroby, výrobu bomby. Takže ti, jak říkám, tolerance netolerantních nebo netolerance údajně tolerantních vyžadují toleranci a sami nejsou schopni tolerovat e, jiný názor a to, a to Rollingova vždycky byla na straně různých Menšin. Za mě nepřijatelné, neuvěřitelné, nevídané. Dvojí metr a přímo americký prezident, nejmocnější muž planety. Proč dvojí metr? Protože Joe Biden omilostil svého syna, což je ale samozřejmě zase úplně něco jiného. Pamatujete si? Jak se vždycky říkalo, když bude Donald Trump zvolen tak umilostí sám sebe jo, a takové ty věci. A to by určitě Joe Biden nikdy neudělal. No tak tady máme vlastně dvojí, dvojí metr. Za prvé, že to Joe Biden udělal a umilostil svého syna a najednou jsou všichni ticho. A za druhé, že on předtím říkal, že to nikdy neudělá. Tady jsem si pro vás připravil takový výčet. První print screen je z X, kde tweetoval americký prezident. Nikdo není nad zákonem, píše Joe Biden. Takže nikdo ne, ale on vlastně teďka ukázal, že je. Tohle je mimochodem z 2. července 2024. Tady z 12. července Biden řekl, že neomilostí svého syna. Vidíte? Tady to máte. I červeně označené, přímo v textu, přesto tak teďka e, udělal. Takže nedodržel svůj slib, a, ale vlastně je to všechno v pohodě, protože to je Joe Biden. Kdyby to byl Trump, tak je z toho kauza tři týdny. Stíhání bylo účelové. Doslouvící prezident Biden omilostnil svého syna. Jo? Biden dokonce řekl, že dodržel svůj slib nezasahovat do rozhodování ministerstva spravedlnosti. Chápete, tak to už. <laughs> takže nezasahovat do rozhodování ministerstva spravedlnosti, e, vlastně, takže by jakoby, přirozený by asi pro něj bylo zasahovat, jo. Ale on je tak velkorysý, že nezasahuje. Ale když už teda pak byl ten e, jeho syn stíhán, tak Biden ho omilostnil. E, neuvěřitelný, pak se tady přečtěte ten článek ohledně užívání drog, zatajování při nákupu zbraní a tak dále. Ten případ vypadá podle právníku, že je jednoznačný a přesto k tomuhle tomu došlo. Za mě krásný dvojíme. Teda my jdeme na závěr. V této rubrice mám pro vás připravené dva komentáře, které hodnotí jednak voliče, hnutí ano, a jednak politiky, hnutí ano použil bych slovo fašismus. Je to fakt neskutečný a bude to podle mě, jak se budou blížit volby, horší a horší. Fašismus číslo jedna. Vladimír Balcár uveřejnil fotku, kterou udělal Andrej Babiš na nějakém setkání s voliči v Radci Králové a on k tomu napsal. Ano, to jsou voliči Andrej Babiše. Dobře si prohledněte každý jednotlivý obličej. Tito lidé a jim podobní po celém Česku budou rozhodovat o naší budoucnosti. O vás, o vašich dětech, vnoučatech a pravnoučatech. Fakt to chceme. Takže jak budou rozhodovat? Rozhodují všichni ve volbách? Každý? Nebo ti, kteří jsou na té fotce, mají víc hlasů ve volbách? Nebo jako co tím chtěl jako říct? Nebo aby si prohlídli ty obličeje, že hnutí ano volí jako ne, nějaké stvůry, nebo já jsem jakoby nepochopil, tohleto, to, už to není útok na politiky, my to nějakým způsobem sneseme. To už je útok na ty voliče, nebo mají si to ti lidé zvětšit tu fotku a když tam někoho poznají, tak říct, hele, ty se fotíš s babišem, to se úplně zbláznil, proč to děláš a tak dále. A mají jako pronásledovat ty voliče, prohlídněte si ty, ty obličeje. A zase si toto, to, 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 samozřejmě tohle spadá i do dvojího metru. Představte si to obráceně, že by to tohle udělal nějaký příznivec hnutí. Ano, tak řeknu příznivci hnutí, ano, tady útočí na voliče e, vládních stran. Tak, pokračujeme dál. Fašismus číslo dvě. Jiří Lobkovic, bývalý politik. 5. března 1933 získala nacistická strana 44% hlasů, což jí dalo 288 křesel z 647 v Reichstagu. Adolf Hitler převzal absolutní moc. Parlamentní volby se v Československu konaly 26. května 1946. Největší stranou se stala komunistická strana Československa, která získala 114 z 300 mandátů z 38% hlasů. Absolutní moc převzal Klement Gottwald. V listopadu 2025, to budou volby, se v České republice konají parlamentní volby. Fašistická strana, ano, ještě jednou, jo. Fašistická strana, ano, to tam je, můžete si to tady zvětšit. Získala 94 mandátů z 200 se ziskem 35,3 Absolutní moc přebírá Andrej Babiš. To je dnešní realita. Takže my jsme fašisti. Neříká to nějaký anonym. Neříká to nějaký obyčejný občan, říká to Jiří Lobkovic. Jo? Jiří Lobkovic, šlechtic, bývalý politik. Těch 35 tří bych docela bral, mimochodem, to je jiná věc, ale my jsme fašistická strana. Takže nejprve si prohlídněte obličeje našich voličů, my jsme fašisti a tohle to říkají ti, kteří říkají, ale je potřeba něco udělat, aby v té společnosti se ty vášně uklidnili, za to můžete být v opozici. A tohle to je dnes a denně. Já vám tady dělám jenom ten výběr. Já mám toho fakt jako hromady. Takže tolik. Dnešní díl na závěr ještě, jak se říká, přišlo Whatsappem. Když už jsme schválili ten státní rozpočet, tak mi přišel takový vtípek. Tady porodnice. A tam koukáte na kontrole, že jo, miminko, a, ale miminko uvidíte až za chvilku. Vaše pojištění nekryje verzi bez reklam. Takže na chvilku se ta maminka musí koukat na reklamu a pak uvidí v bříšku svoje miminko. Tak lidé si z toho dělají srandu. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já se opět na vás těším příští týden. Na viděnou a slyšenou.